Anjoášimnika, dobrý den, takže vítejte zde na území Korejské lidovo-demokratické republiky. LDR je trošku specifickou zemí a i tento zájezd jistým způsobem není běžný turistický zájezd. Vnímáno k Severokorejci, ten zájezd je spíš jakoby delegace. Jaksi my nejsme turisté běžného typu, kteří si zaplatili a řeknou si, co budou dělat. Oni ví lépe, co my máme dělat, než my sami. Já si troufnu říct, že to byl zážitek na dlouho, ne-li na celý život. To jsou chylové, co to vymyšlejí. Já bych říkal, že jsou teda totálně dokonalí. Dokonalí v uchylnosti, no, jsou. Je to vzpomínka, člověk zaspomínal, nebudu zapírat, že jo, taky jsme v tom rostli. Slyšet všechno, tam ty křiky jako děti a tak dále. A tam asi umírají hladem, hladomor a tak dále. A my tady spíme jako debilové, úplně v luxusném hotelu. A mezi tím jako 100 metrů odtud tam, ti lidi jako nemají co žrat a tak dále. Oni sbírají jako travu a tak dále a my tady jsme. Máme jako, to je no, chtěl bych se podívat, to je jasný, jo, ale Za tyhle domy, jako, tam je ta stará zástava, ještě a tam se bydlí prostě, jo, tam už bude jako ta pravá realita, jako, no, jenomže se tam nedostanem. Budu ukazovat jako na něco jiného a zároveň mě nafilmujte a je. No, takže máme pěkný autobus, to se povedlo. Je nás tam smutno ze všecka. Jako člověk, když má ten možnost, že vyjíždí, že odsaď pojedeme pryč, tak je to dobré, ale to je strašné. To je jako to okolí, to je... Tak já jsem z toho tak jenom mám stát takový smutný pocit, no, za ty lidi, kteří tady jsou. A konstatovali jsme, a Pepa je dost chytrý, že to nemůže dlouho vydržet.